co jsi tady na mě připravila. Pěkný diamantík. Hustý. To je cibule, ne, ty vole, co jsem měl v hlavě, ty vole. Co jsem voloupal. Pěkný. Hezký. Tady to, no to se... Úlad. Tak to je takový Mickey Mouse, ty vole, jak to se směje, ty vole, má nos, ty vole. Počkej. Musím nakreslit. Jo, dávám. Čau, ne. Počkej, extra zpátky. Dobrý. Vypadni. No. Už nechci kreslit. Dobrý. Dobrý, děkujem kreslení, no. Na shledanou. No. Ježiš, co je? Já nechci nezahrávat, tyhle. Dobrýčky. No. Brama drace, tyvo. Nebo takový tišťák, tyvo. Přesně, tyvo. Ten procesor, tyvo. Hustý. Teplo tam asi bude, vole. Odlo, co pak. Ty vole, dobrý Wu-Tang, ty vole. Tak ale přestaň s tím otáčením, vole, fakt trapej, vole. Zafixuj, nebo otočím, nebo co s tím. No, se zase otočí takhle, to je jasný, jo, na debila. Jsem nikdy nepochopil tohle, ty rotace, ty vole, když tu fotíš na běžku, vole. No, je to docela sympatický. Ty vole, tady chtěl zmizet, vole. Se splácnu, vole. Do dilda, vole, že jde do píči. No, to právě tady, no. Čumák. Možná to je letadlo, vole. Počkej, vole, tady forsáž. Jistý, ty vole. Tam je zima, ale... No, to bylo asi předtím, no. Tak nic, no. Co se to tady vypíná? Ježiš, ne, buktičko jsem si tam zmáčkl. Co dělám? To, takhle se to...